Takže čau, já jsem Marvil a dneska máme další video z vlek. Dneska to bude jenom rychlý, mám málo času. Takže asi jenom doděláme tohle. A takže dneska jsem se vrátil teda z Egypta. Takže toho mám spousta věcí na práci. Ne. Já nemůžem psát chu, no, tak to je smutný. Mě fakt jako zajímá, jestli na tom ostrově Ascension fakt ty želvy žijou, ale asi když je mají ve vlajce, tak jo. Stejně jak má Michigan ve vlajku kozorožce a Wyoming, Kalifornie medvěda a Wyoming bizona. Tak jako já hádám, že je tam ty zvířata asi žijou, jako jo. Jo, já jsem tam vyšel co z Severního, tyjo, jsem to nějak, co, jo ne, já jsou Falklandy, zase mě se zoplete, kámo. Hurá, mě to nějak nechal napsat. Newe. Bylo by jednoduchý napsat EU. Ale jako pro noče v úrovni 3 jako Evropská unie, to je záda. Ježíš, afa, já nikdy nevím, co to je. Já prostě vím vlajko, vím, že je to afa, a vím, že to je něco furt tancouzskýho, ale nevím, co. Jižní, jo, jako francouzská jižní antarktická území, asi. Francouzská jižní, jo. Vůbec nevím, kde to je, ale řekl bych, že někde jako i pod Afrikou, prostě u Antarktidy, ale... Nebo to může být někde třeba, jak jsou Špicberky, třeba pak, jo. Ale... Jo, ono tam bylo arktická nebo antarktická? Asi antarktická, co? Negron kso, ale Gron sko. Amazing. Já ale nevím, jak se píše takhle, jo, dobře. To je svatá Helena asi. No, vychází to, takže jo. Ona je jasný. Puerto Rico mi taky přijde na úroveň 3, teda jako moc tehký. Ostrov Norfolk. O ne, to jsou nějaký ty indicko-oceánský, no, co nějaký ty britské, indicko-oceánské území. Pitcairnovy ostrovy, Pitcairnovy, takhle se to píše, dobrý. Cam ostrov Man, to je taky jako lehký, Guernsey, taky jako za mě, jako lehký, jo. Severní Mariany, jako jo, to jako jo, ale
třeba jako americký panenský ostrov jako dobře, jo, ale kokosový ostrov je dobrý, no. Ta staba, tu zná se málo kdo. Tohle sám nevím, ale si musím přiznat, že teďka takhle na první dobu nevím, či to jsou ostrovy, ale jo, kajmanský. Já to vám nějakého důvodu myslím, že ty kajmanský ostrovy mají tu vlajku jako Pitka Jernovi. Takže mě ten znak, co mají ty Pitka Jernovi, jak mi strašně připomíná jak nějakýho krtokodýla, že jo, tak toto jakoby... Turks a Kaikos. Jo. Kam jako Tockovo. Oni fakt jako všechny státy s Velký Británie. Bermudy, Bermudy. Samoa. England. Ježiš, já jsem si z nějakého důvodu myslel, že to jsou nějaký to ostrovy. What the fuck, prostě. Tři standard suna. Jednoduchý. No jo, takže se mějte a u dalšího videa zase čau.